To je klenot. To je klenot. Za mě to je použitelný auto a už se těším, až to vytuníme. Super. V dnešní videu koupíme to nejhnusnější auto na světě. Asi si říkáte, o Vítku, tak to koupíš Fiat Multiplu. Ne, tak docela. Jasně, nebudu se s váma hádat, že Fiat Multipla je rozhodně jedno z nejhnusnějších, ne-li nejhnusnější auto na světě. Ale co si budeme, Fiat Multipla je docela nuda a je poměrně profláklá. Na internetu, když si dáte seznam nejhnusnějších aut, tak na vás vyjede poměrně velký seznam. A já jsem jedno z těch aut vybral, našel jsem ho na internetu, zavolal a dneska se tam vydáme. Úplně původně tak jsem chtěl auto, který se jmenuje Nissan Cube. Přesně takhle nějak vypadá a splňovalo všechny mý požadavky. To auto je vošklivý, to auto je nesymetrický, to auto je prostě geniální. A jenom má fakt hodně velký problém a v Česku se nedá sehnat. To auto se prostě neprodává. Nikde v Česku. Ani jedno. Nejbližší, který by nějak bylo poměrně na výkon v pohodě a i v nějakým pěkném stavu, tak je v Belgii. A řešit ještě přihlášení z Belgie a tak dále. A celkově jet jako jeden, dva dny prostě do Belgie, ani nevědět, jestli se vrátím s autem. To se mě úplně nechtělo. Tak jsem hledal nějakou záložní variantu a myslím si, že jsem vybral úplně perfektně, protože to auto je úplně stejně otřesný. Dámy a pánové, představuju vám auto Daihatsu Materia. Doufám, že to říkám dobře. Já jdu vyzvednout mechanika Michala, který jede se mnou, aby se na auto podíval. Auto se nachází ve Znojmě. Mám takový 3 hodiny cesty, tak doufám, že aspoň ty 3 hodiny nebudou zbytečný, ale rozhodně lepší než Belgie. A kdo říká, že si toho Nissana Cube nikdy nekoupím, jo? Ale hele, Daihatsu Materia bude taky fungovat. Věřte tomu. Tyjo, tady se na něm někdo trošku vyřádil, no. To je klenot. To je klenot. Zatím to vypadá, že jsme nejeli zbytečně. Aspoňže tak. To není to úplně vyčištěný teda to auto. To budeš ty, ale. No, no, tak jdem to asi vyřídit, no. Zkoušíme první jízda. Tak uvidíme, jestli to vezmeme. Nejsme při putách. Tyhle, to má jenom moje pásy, vypadáš, co to píp, ty vole. Techničák spadnu. Co si to myslíš? Co žijí. Tak jo, už jdeme zpátky. Auto máme. Čau. Nebyl akorát fanoušek, jestli se koukáš na tohle video, tě zdravím, tě Béro a my jedeme zpátky do Hradce. Jenom auto je takový jako celý zrezlý, bo já tam dost práce, no. Ještě teď to neřídím, jsem ve svém BMW. Mechanik Michal řídí auto, tak vidíme, jestli dojede. Máme to 3 hodiny. Jedeme až ze Znojma, nebo za Znojmem, až jsme tady, tak uvidíme. Tak jsem zvědav. A co jsem to zase koupil? Už jen hodinu a jsme doma. Já si myslím, že až dojedem, tak už bude tma. Já se přiznám, že to auto jsem ještě neřídil, řídil jenom Michal celou teďka dobu, takže já si to asi nechám na zítra. Chci, aby bylo světlo a za prvý, abych já viděl a vy jste z toho taky něco měli, takže nechám si to na zítra a dojedeme domů a zůstu se zítra. Tak jo, jsem to fakt zvědavý a pane bože. Tak je už je druhý den, auto jsme přivezli, já jsem se vyspal, ještě jsem to auto pořádně ani neviděl za světla a to je ono. Daihatsu Materia, můj nový peklostroj. To auto jsem ještě neřídil, takže dneska si ho poprvé tak jako zařídím a vůbec jako prošmejdím, protože fakt jsme to kupovali dost jako na blind a tohle auto je fakt divný úplně ve všem, ale že úplně. Jak to říct? Hele, já bych začal úplně tím jakože, proč to má sakra palubovku ve prostřed? Ty jedeš a já jsem zvyklý, že mám jako tady budíky. Vychytávku, kterou mi Michal říkal, když jsme jeli zpátky, tak normálně tady to má tlačítko, že dáš lumi a rozsvítíš normálně. Kámo, to vypadá, kdyby to bylo normálně z výroby, i když to je hrozně takový AliExpress jako proužek, nebo něco takového, ale normálně máš podsvícení repráky, není to nádhera. No a v noci to vypadá ještě líp. Takže, hele, samozřejmě je vidět, že jako každý moje auto, tak je to po doktorovi z Německa. Tenhle byl sice asi veterinář. Hele, celkově, když se podíváte prostě na to auto, tak je ošklivý. Podle zepředu to není až zas tak hrozný jako zezadu, jo? Protože zezadu prostě máte jen takový jako nafouklej jako zadek, jen tady dole malý světla, mini vejfuk. Je to hrozný. Teď k tomu mám říct, no, hele, tady Daihatsu Materia. Největší strana bylo, že když jsme jeli na ten inzerát, tak jsme mysleli, že to auto je černý, ale ne, ono je takový jako vínový, až bych to nazval. Ale mě to vůbec nevadí. Vypadá to hrozně, no. Je to taková vytuněná Fiat Multipla. Počkej. Jo, hele, za mě to bude dobrý. Za mě to je použitelný auto a už se těším, až to vytuníme. Trošku se to houpe. Vás jak na surfu. Počkej, jdeš a takhle to je jak na snowboardu, ne? Nebo na surfu. Oh, dobrý. Oh.
Ty už jste vysokou, já jsem to zapomněl. Nemá to největší kufr. Jo, přiznám se, ono to auto celkově jako vypadá, že je hrozně velký, ale zároveň vůbec. Akorát, že vůbec. Mám tady krásnou výbavu, všechnu, kterou potřebuju. Triangle, jak se tomu říká, trojúhelník, tak? A krásná rezerva. A pod tou rezervou to určitě není celý schnilý. Max 80 km hodině, to auto podle ani 80 km hodině nepojede. Kdyby vás to zajímalo, tak je to 1.5 benzín, má to 74 kW nebo něco takového. Test kufru, počkej. Dane, asistente. Ano. Tuberská tradice. No počkej, ale já dám hlavu jako... No, to ne, to musíš... Ale to nepodvádě, jo? Nepodvádě. Zavírám. Jo, jo. No a máme chyceného blbečka. To má zatmavý sklad, teď jsi to všimnul. To je pozor, dáme se jde vidět. Že? To má koupé v pohodě. Jo? Do Chorvatska v pohodě. Do Chorvatska. Tak jo, no tak se jdem projet. No počkej, no, jeden se projet. Jeden se projet. Tak. Kdyby vás zajímal zvuk auta, tak zvuk auta je takovej, řekněme, diskutabilní, protože co si budem to auto už má něco za sebou. Hele, zvuk auta. Má to trošku proneslé jako vejtuk, jo, ale... Už to je po tuningu prostě, no. Já jsem v tom ještě nejel, jedem se projet. Tak. Otevřitě, vole. Nejel smrdí, fuj. Ale se začal kouřit to. Dobrý, hele, jsme v autě, přímě v životě jsem neměl tak vysoký auto. Připadám se tady fakt jak v dodávce i prostě celkově tady extrémně moc místa vevnitř. Už tady mám i vánoční výzdobu. Super, ne? Já jsem to ještě neprojel, takže mě zajímá, jak se to bude řídit. Samozřejmě je to v manuálu, no, takže jedem se projet. Tyhle pozor, ale to drandí docela. To docela drandí. To je bestie. Počkej, ten volant normálně to má tak S-klasa, to se řídí úplně samo, fakt, to má takhle jedním prstem, můžu zatáčet. Já ti říkám, že tohle je nejlepší auto, který jsem kdy koupil. Přijde zajímat, co na to řekne žena, ta mě plně zabije, jo, ale já si to jako totiž jako neřekl, ale je to předokolka, takže bohužel žádný drifty, jo. Na zimu ještě asi budeme muset něco pokoupit, ale já si myslím, že s tím auto bude jako spousta zábavy, že to je tak příšerný, až to bolí, fakt. Počkej, zapneme si tady jenom světýlka, dobrý, nádhera. Čumistě ta ručka, tak maličkem, jo, maličkem. Má to cup holder tady. Já nadávám na BMW, že to nemá cup holder a tady máš sem cup holder přímo jako ve dveřích. To mi přijde geniální. A jinak jako hele, z výbavy má to jako rádio a klímu. To je fakt všechno. Rádio, klíma, výstražky. Víc toho fakt tady není. Super. Jdem to ukázat Sáře. Sára ještě auto neviděla, tak jsem zajel tady, kde ho máme zaparkovaný a pojď se podívat. Podle mě to je ten nejlepší skvost, který jsem kdy koupil. Fakt. Co je? Jaký hrutina, moc bíbo. Hej. Máme nera. Ne, já jsem taky myslel, že je černá, ale je to taková vínová. No. Sleduj to. Proč jsi to říct kola davant? Co mi to říkáš? No, takový, takhle velký předek. Jodio, jaký kulína. Máme já motore. Pájme ty líp, mi poza. Wow. Ježiš. Čekej, Sáře, ukážem to ještě vnitř. Ej, ale mám kolik kány. No. Normále dentro. Normále. Je pravda, že ty jsi zvyklá na ten prostřední displej. Já úplně moc ne. Ale jako no, no tak budem radši dělat, že... Zima? Zima. Tak radši nebudu. O 20 minut později. Ženo, možná jsem si koupil jedno z nejošklivějších aut na světě, ale co je tohle? To je perfektní. Co je tohle, pane bože, za auto? Víte, to je podle mě ještě ošklivější než to, co mám já? No a nakonec tak už jsme chtěli auto jenom pořádně vygruntovat, umejt, protože přece jenom zasloužilo si nějakou tu lásku. Ah! Jo, to je úplně jiný auto. Pohodě. Nebo spíš takhle, řekněme, že byla potřeba a to auto jako už někdo dlouho neopečovával. Tak jsme se to pokusili napravit a věřte, že i v příštích videích rozhodně napravíme.